člověk zamyslí selským rozumem nad tím, co má přinášet vzdělávací systém, tak mu z toho asi vyjde, že by měl vzdělávací systém připravovat současné děti, žáky, studenty pro budoucnost. A ta budoucnost je dlouhá. Budoucnost se dá počítat v současnosti už na nějakých 50-60 let dalšího života. A podle různých indicí se zdá, že se naopak snažíme vzdělávat pro svět, který už byl, uplynul a už se nikdy nevrátí. Já bych tuhle zásadní otázku rád položil Tomáši Hrudovi, který jednak byl ředitelem CzechInvestu ve své době a jednak ale byl také náměstkem na ministerstvu školství, náměstkem konkrétně pro vysoké školství. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den, díky za pozvání. Co vy si myslíte o funkci vzdělávacího systému pro společnost a konkrétně o tom, jak funguje ten český? Funguje dobře? No dobře asi nefunguje, protože ani fungovat nemůže, protože to prostě nemá podmínky. A myslím, že základní podmínka je, že tady neproběhla debata o tom, jak by měl vůbec vypadat a právě jaký měl být smysl toho vzdělávání. Protože on to možná fungovalo v době, kdy informace byly vzácné a bylo potřeba chodit na nějaké místo si ty informace načerpat. A my jsme dnes v úplně jiné situaci, kdy naopak je problém z těch informací, jak si vybrat to podstatné a být schopen s nimi naložit. Zároveň jsme v situaci, kdy technologie se mění tak rychle, že když se třeba podíváme dneska lidi, kteří se živí informatikou, jakože není málo, je po nich obrovská poptávka a jsou starší prostě než nějaký věk, tak ani informatiku ve škole vůbec neměli. Takže prostě to jenom samo ukazuje, že prostě se to musí naučit někde jinde a sami. A živí se tím. Takže vlastně ta role školy skutečně není jakoby už to místo, který univerzálně nám dodá informace, s kterýma prostě odejdeme ze školy a vystačíme do důchodu. To jsou prostě banální zjištění a je potřeba s tím něco dělat. A já proč říkám, že ten systém asi nefunguje dobře, je, že tam roste prostě obrovská mezera mezi tím, co by měli umět ty lidi v tom systému, jaký požadavky na ně jsou, a který neustále rostou. A tou realitou. Protože z toho, co jsem říkal, jasně vyplývá, že my potřebujeme skutečně velmi chytrý a šikovný učitele, kteří jsou schopní s těma žákama přemýšlet společně, naučit je přemýšlet a řešit problémy. Protože nikdo neví, jaký problém budou řešit. Když jsme říkali, nikdo neví, co bude za 50 let, my dneska nevíme, co bude za 10. To znamená, skutečně ta schopnost reflexe je naprosto klíčová. Protože informace budou, recepty, jak to řešit, budou, ale ty lidi to budou muset umět zvládnout. A já nejsem přesvědčen, bohužel, o tom, že lidi, kteří dneska v tom systému jsou takové věci schopní. Myslíte učitele? Myslím tím učitele. Je to potřeba opravdu chci se vážit všech, kteří to berou jako poslání a myslím to upřímně a opravdu vážně, ale prostě zase potřeba otevřeně říct, že jich je menšina výrazná. A tím, jak vzniká hodně alternativních škol a rodiči a spousta rodičů, která si uvědomuje, že ten stávající systém prostě nevyhovuje, tak samozřejmě vysává ty lidi z těch státních škol a ta perspektiva je prostě pořád horší a horší. Jo. Čili pokud něco neuděláme, a to takže poměrně rychle, tak už nebude nikoho, kdo by byl schopen ten proces segregace zachránit, respektive zastavit. A nedopadne to prostě úplně dobře. No. Vy říkáte vlastně, že ten systém vlastně se chová, řekněme, ne úplně zodpovědně. Jak to, že vlastně se nikdo neklade tu otázku, co by se mělo udělat a vlastně nesnaží se ten systém nějakým způsobem změnit? No, to z toho trošku jako vyznívalo, jako že to ministerstvo školství je nějaký místo všeho zla, no, tak vůbec není. Ono, já myslím, že to je spíš naše vizitka jako společnosti. Aha. Prostě školství nikoho nezajímalo, když se podíváme od revoluce, kdo dělal ministry školství a jak to fungovalo, tak vlastně to bylo takový odkladiště vždycky pro nějakého menšího koaličního partnera, nebo prostě nebylo to něco, co by někoho zásadně zajímalo, prostě nějak to běželo, nějak to fungovalo, žádná vize nebyla potřeba. A začalo to být zajímavé teprve v momentě, kdy ministerstvo školství mělo svůj vlastní operační program a začaly se rozdělovat miliardy. V ten moment najednou to začalo být zajímavé, ale že by šlo o školství, to vůbec nešlo, o ten beton a o ty peníze, které bylo možné rozdělit. A to je samozřejmě naše vizitka. Pokud my tohle tolerujeme obecně v politice, tak se pak nedivme, že to školství pak vypadá. Protože je hodně věcí a oblastí, které jsou závislé na nějaké dlouhodobé strategii. Školství bez pochyby nepatří, stejně jak dálniční nebo dopravní obecní infrastruktura vyžaduje nějakou dlouhodobou vizi. A pokud vy střídáte ministry po roce, no tak se nikdo nemůže divit, že prostě žádná vize být nemůže. A v momentě, kdy přijde minister, který prostě o tom neví sice nic, ale o to je hlasitější, každý den má nějaký nápad, každý týden se to otočí a lidi mu tleskají jenom proto, že říká, že konečně rozhýbe ty líné úředníky. Tak nikdo nečekejte, že na tom ministerstvu se budou koncentrovat odborníci, který ta práce bude bavit a který bude vědět, co dělají. To je prostě naše vizitka, že takovým lidem tleskáme, že jsme dopustili, že takovýhle lidé se mohou stát i ministry.
Takže ono to je, já jsem, jako určitě to ministerstvo nefunguje, jak by mělo, ale zároveň se bavme o tom, jestli jsme mu vytvořili podmínky, a to jsme teda opravdu nevytvořili. Není to prostě problém jednoho ministerstva, je to problém... Je to naše vizitka, prostě. Jako... Možná více ještě hloubě společenský toho, jakým způsobem vlastně naplňuje a reprodukuje společenské instituce. Přesně, my jsme vytvořili tyto podmínky. Hmm. Tak se pak nedivme, že to funguje, jak to funguje. Platíme učitele, jak platíme učitele? Mizerně, naprosto mizerně. A tak se pak nedivme, že školy tomu jako ne vždycky jsou skvělé. Prostě je to naše vizitka a pokud nás to netrápí a necháme si to líbit, tak si to tak trošku zasloužíme. A je otázka, co jsme ochotní pro to udělat, abychom to změnili. Dobře. Mě by ještě zajímalo, co byste řekl na ten argument, že vlastně veřejnost, pravděpodobně většinově, a určitě i ta veřejnost učitelská je přesvědčena o tom, že se vlastně nic měnit nemá v rámci vzdělávacího systému, že všechno by fungovalo dobře, kdyby vlastně se, řekněme, já řeknu to teďka velmi, velmi jako obecně, nesnažil stát neustále otravovat učitele a školy nějakými inovacemi, novinkami, nápady, připomínkami, požadavky a nechal ty učitele učit. Ale tak, jak jsme se o tom bavili, tak z toho vyplývá, že vlastně ti učitelé, kteří v těch školách dneska jsou, tak bez toho pravděpodobně udržovali ten vzdělávací systém právě v tom zvláštním atavistickém módu, který vlastně nesplňuje požadavky toho, co by ten vzdělávací systém měl dělat. Hmm. To je právě problém té kontinuity, že často ty lidé nezažili nic jiného. A to je právě, já vidím jako obrovský problém, kde považuji největší slabinu, a to se ještě teďka umocnilo, bohužel, je ta nepropustnost. A já to vnímám prostě jako nedostatek sebevědomí. A když někdo nemá sebevědomí, aby se otevřel, byl konfrontován s něčím jiným, tak je to vždycky hned, jak ve firmě, tak kdekoliv jinde, známka toho, že je něco špatně. Pokud se někdo bojí konfrontace s někým jiným, tak to je vidět, že není na tom správném místě. A ve školství se přesně tohleto děje. Když jsme na ty země, které fungují, kde je to prestižní povolání, třeba Singapur, samozřejmě je to nepřenositelné, je to městský stát, takže ty zdroje jsou jiné. Prostě uznávám, že to není ve všem jakoby ideální vzor, ale tam právě třeba ta propustnost je naprosto úžasná. Že prostě to má takovou prestiž, že si můžete jít v vozovkách odpočinout do školství a přinášíte reálné věci. Jak mě může obohatit a učit pro budoucnost někdo, kdo prostě 40 let učí a nikdy nebyl mimo školství? On vůbec neví, co je reálný svět mimo. To je stejný, jako když vyjde vězeň od někud po 20 letech a kouká, co se děje kolem něj. Samozřejmě to trošku jako drsná paralela, ale je to velmi podobný. A ten svět se úplně změnil. My dneska už víme spoustu věcí nejenom empiricky, ale jsme schopni si to vysvětlit tím, že si udělali neurovědy obrovský pokrok v tom, že znamená magnetická rezonance. Jsou už dneska tisíce snad studií na to, které popisují, co funguje, nefunguje, co se děje v mozku a proč. Ano. A prostě víme, že ta transmisivní výuka prostě nefunguje zdaleka tak efektivně. A prostě v době, kdy informace jsou jaksi na takhle nakliknutí k dispozici, tak opravdu to musí být o tom, o schopnosti přetavovat informace, sdělované pravdy, ve schopnost analyzovat informace, přetavovat je ve znalosti, které jsem schopný reálně použít. Kriticky myslet, to je sice heslo, strašně vonavý, ale není náhodný. To je přesně to, co potřebujeme. A já, všichni vidíme, jací uchazeči jdou na pedagogické fakulty. Zároveň to je to úplně nejhorší, že projdou dvojitým negativním výběrem, ano. Že zdaleka ne všichni ještě jdou učit. Ano. A potom zdaleka ne všichni vydrží na těch státních školách, naopak jsou vysátí do těch alternativ nebo úplně odejdou mimo ten systém. Ano. A když se podíváme, jaký ty lidi odchází, je to skutečně dvojitý negativní výběr, tak prostě ty lidi na to nemají. Nebo z velké míry, zase nechci nikomu křivdit a opravdu lidi, kteří to bude jako poslání, zaslouží ovace, ale je jich prostě strašně málo a my s tím prostě musíme něco dělat, protože pokud to neuděláme, tak ten systém prostě takhle skolabuje dovnitř. Protože ta mezera mezi tím, co se očekává od něj, to, co říkáme dětem, říkáme dětem vzdělávání strašně důležitá věc. Oni pak přijdou do školy a tam jim někdo něco říká, co je absolutně nezajímavý. Já mě dá příklad, který rád používám s foťákem. Je to stejný, jako když dostanete jako dítě foťák, nebo chcete rád fotíte, vysníte si foťák, rodiče vám koupí foťák třeba za slušný peníze s nějakou optikou, vám to dají, vytáhnete z té krabice, co s tím hrajete, je tam spousta funkcí. Děti jsou úžasní a lidi, kteří mají zájem taky, takže do týdne umíte ovládat všechno naprosto dokonale, perfektně. A tak mi to stane s tou realitou v té škole, kde je paní učitelka, která vytáhne manuál od 30 let starého ruského foťáku. A vás nutí, aby se naspamět učil ty funkce. Takhle vypadá ta realita. A pak se strašně divíme, že děti ta škola nebaví. A že dělají jenom to nezbytný minimum pro to, aby prolezli. Rozumím. Že si sami ve volném čase nečtou v tom manuálu z toho ruského foťáku. Strašně se tomu divíme. Jako to je úplně absurdní prostě. Vypadá to skutečně, že vzdělávací systém směřuje k jakési implozi.
už jenom z toho důvodu, že vlastně my se tady bavíme o tom, že jsme měli zvýšit kvalitu učitelů, ale tady nastává evidentně nějaký problém dokonce s tou kvantitou, protože se blížíme okamžiku a nejenom český vzdělávací systém, ale evropské, že se stárnoucí populací učitelů bude prostě reálný nedostatek jenom těch v uvozovkách jednotek na těch učitelských místech a tím pádem vlastně bude vůbec jako zoufalá snaha vůbec nějaké učitele do těch škol dostat a už nebudeme řešit jejich kvalitu. A zeptám se vás, Pavel Kysilka, bývalý šéf České spořitelny, který se taky věnuje vzdělávání té oblasti, navrhuje zvýšit o 100% okamžitě platy učitelů a kultivovat systém. Protože vlastně ta změna kvalitativní by přišla, řekněme, až za 15-20 let. A co si o tom myslíte? To je jiná možnost. A je to právě o tom, jak se překonat tu českou závist. Protože když teď navýšíme na dvojnásobek mzdy, tak významná část těch učitelů, kteří jsou v systému, si takovou mzdu nezaslouží. A zároveň to je jediná možnost, jak do toho systému začít lákat nové lidi. Protože říkám, že prestiž profese se nepozná podle toho, jak dopadne v nějakém průzkumu, že se na ulici někdo zeptá 600 lidí a ta z něj vypadne, že politik a popelář a nevím, co je dole a učitel a lékař je nahoře. Ale co reálně je odrazem prestiže v té společnosti je, jaký lidé, s jakým profilem, s jakýma schopnostmi a potenciálem se hlásí na pedagogické fakulty. A tady to dopadá opravdu velmi jako špatně. Čili tomu ta dvojnásobná mzda by znamenala nějakou prestiž. Ale nestačí pouze mzdu. Tady je potřeba říct, že musí být nějaký národní konsenzus a musí se říct ano, vážní přátelé, učitelé budou vážná profese nejenom proto, že budou peníze, ale také proto, že budou výjimeční v těch svých schopnostech. To znamená spojit to navýšení s nějakými očekáváními, otevřít to, skutečně to konfrontovat. A tady musím říct, máme jednu obrovskou výhru technologickou, to, co dřív možné nebylo a co podle mě strašně složitovalo jakékoliv reformy ve vzdělávání, a to je měřit pokrok těch žáků. To je objektivně velmi složitý. Dneska už jsou technologie, asi my se můžeme podívat, co ti děti dělají doma, na co se dívají, na co narážejí, kde mají problémy, kam se posunuli, v jakém čase. Zmá, kdyby se chtělo, tak se to dá dělat fakticky na existujících platformách, které jsou zdarma k dispozici. Takže by učitelé uměli anglicky a věděli o nich. To znamená, my jsme skutečně schopni už dneska i to měřit. To, co dřív nefungovalo, že jaksi idea byla, pojďme tady udělat nějaký šilný selektivní proces, vybereme nadaný děti, ty zavřeme na Gimpl, který má dobrý jméno a pak se strašně divíme, že mají nejlepší výsledky v maturitě z matematiky. Naopak, dobrý učitel se pozná podle toho, že ty děti posune co nejvíc. Ano, šikovnýho o víc, než toho méně šikovnýho nebo s menším řekněme, nadáním, ale oba posune o to maximum možný. To je to, o co ve školství a ve vzdělání reálně jde. A to si myslím, že na to bychom se měli soustředit. Ano, to je jedna cesta, určitě možná ta nejdůležitější, jak kultivovat vzdělávací systém, rozvíjet to směrem k nějaké jako vyšší smysluplnosti a kvalitě. Na druhou stranu, asi existují jiné cesty. Vy sám jste se rozhodl, že si založíte svůj vlastní vzdělávací projekt Education Republic. Co vlastně tím sledujete? Je to vlastně způsob, jako, jak vlastně se snažit oklikou teda změnit vzdělávání v České republice? Je to, já chci ukázat, že to jde. Protože vlastně celá ta filozofie stojí na tom, že vzdělávání má dávat smysl. A ten se vytrácí právě s tím, jak vypadá to vzdělání v Česku. Že tam se chodí do školy, protože tam všichni chodili. To je na těch nižších stupních a časem to jaksi skončí u toho, že já potřebuji papír. Že dneska nemá papír, jako by nebyl. Takže potom výsledkem, že na vysoké škole nebo respektive do terciárního sektoru vstupují 2/3 populace. A v momentě, kdy tohleto nastane, tak drtivá část těch lidí v tom systému vlastně vůbec nemá motivaci o ten obor samotný. A ty, kteří by ten potenciál mají a bavilo je to, tak vlastně trpí, protože ty nároky jsou strašně nízký. Oni by byli schopni se rozvíjet daleko dál. Takže náš koncept stojí na tom, že dáme příležitost pro lidi, kteří fakt se chtějí něco naučit, kterým nejde o papír, ale jde jim o tu podstatu a zařadit je do kolektivu lidí, kteří to vidí stejně, protože ono vzdělávání má x atributů, respektive efektivní vzdělávání. To není jedna věc, která všechno řeší. A jedním z těch klíčových je prostředí. A já když jsem v prostředí, kde jsou pouze lidi, kteří to chtějí, tak mě to strašně motivuje a vidím ten pokrok. Když jsem v aule, kde je 200 lidí a zajímá to 3 a ti ostatní jenom hledají, kde by obsali výsledky testu a učí se A, B, D, X, místo toho, aby se učili tu podstatu, tak to je strašně demotivující. Čili my se snažíme dát taksi alternativu lidem, který se chtějí fakt něco naučit a já věřím, že za nějakou dobu se prostě ukáže, že rozdíl v tom, co ty lidi umějí, jak fungují v životě, který to dělá poctivě, fakt se učí ve srovnání s těma, co jdou, honí jenom ten papír. Bude tak dramatický, že ta velká masa se prostě přidá. Řekne si, jo, to je fakt asi, než proflákat ten čas a tvářit se, že se něco učím a dělám to nezbytný minimum, až se připravím, jak jsem chytrý, jak jsem s tím systémem s odpuštěním vydrbal, tak prostě naopak se k tomu budu radši něco dělat, že zároveň mě to bude víc motivovat. Dobře, milí diváci,
Možná bychom si mohli přát, kdyby bylo Česko v zahraničním vnímáno spíše jako Education Republic, než jako Čekia. Já děkuji Tomáši Hrudovi za inspirativní rozhovor. Děkuji za pozvání. A budu se samozřejmě těšit na některý z dalších rozhovorů Britských listů. Naschledanou.